Dobrý večer, vítám vás u tohoto videa. Pokud mě neznáte a dnes jste za první video, jmenuji se Pavel Dorotka. A jsem prostě člověk, který se rozhodl natočit film z Branišovského lesa. Branišovský les, abych vám ho trošku představil, pokud nejste z Českých Budějovic, je možné, že jste o tomhle lese slyšíte poprvé dnes. Branišovský les se nachází na konci Českých Budějovic, konkrétně u sídliště Máj. Ale zároveň si Branišovský les můžete najít na wikipedia.cz, kde se dozvíte o jeho historii, která je propletena spousty tajemnými příběhy, jako o oběšencích, o posunech v čase, o lesním pánovi, o tom, jak s vojákama něco, že se tam stalo. Já teda jako nejsem o tom tak jako, jak bych to řekl, nedokážu vám tady popsat úplně do detailů všechno, co se tam mělo odehrát. Bezhlavej je pes. Tam bezhlavej pes, jak říká má přítelkyně. Branišovský les byl dokonce v několika anketách zvolen jako nejstrašidelnější les v České republice. Pokud tam ale půjdete za bílýho dne, tak ten les nebude zase tak strašidelný, to spíš jako v noci. Je takový zvláštní les, hezký. Mně přijde, není na něm nic jakoby strašidelného prostě, když tam půjdete přes den. Každopádně, jak říkám, spousta strašidelných historek a to už se dostávám trochu k příběhu hlavnímu. Já sám jsem o Branišovském lese před rokem 2020 neslyšel. Stalo se tak, až když jsem se přestěhoval ke své přítelkyni do Českých Budějovic, tak vlastně od ní jsem se o Branišovském lese dozvěděl. O jeho historii. A tehdy mi poprvé utkvěla prostě myšlenka natočit z Branišovského lesa film. Ještě víc mě v tom uchýlil fakt, že pro obyvatele Českých Budějovic jde doslova o kultovní záležitost, která prostě přesahuje hranice obyčejného lesa. Tuším, že první zmínka o tom, že bych chtěl natočit Branišovský les, byla v jednom českobudějovickém deníku. Nicméně první plán začal jevit v roce 2022, kdy můj známý nebo kamarád Radim z Trhových svinů se mnou dělal na pořadu Varna s Pavlem Dorotkou, to je kuchařský pořad, a zároveň mi natočil jeden dokument. On sám tehdy přišel s nápadem natočit film z Branišovského lesa jako pokračování snímku Tenebris. Pokud nesledujete moji tvorbu poprvé, tak snímek Tenebris je film, který jsem natočil v roce 2018. Je to film zhruba 80 minut dlouhý, je to detektivka s takovými smělými pokusy o hororové prvky, řekněme tomu takhle. Ten příběh je o tom, že já jako novinář se nastěhuji do domu, kde se o dva roky dříve stala vražda. Manželka zabila svého muže a syna a pak zabilo něco jí. Nebudu vás zatěžovat celým příběhem, jak to všechno dopadlo. Každopádně radím, aby se ten film docela líbil a chtěl prostě film z Branišovského lesa udělat jako pokračování. S tím, že to bude režírovat a já v tom budu hrát hlavní roli. Nicméně, když po přečtení scénáře, tady nebyl špatný, to zase nemůžu říct, že ne, že jo, se mi ale nelíbil záběr filmu a prostě jsme se na tom nedohodli. Takže plán vlastně natočit film z Branišovského lesa jako pokračování Tenebrisu nakonec padl. Zároveň v tu chvíli jsem si vlastně uvědomil, že film z Branišovského lesa nejenže v něm chci hrát hlavní roli a napsat s ním už scénář, ale zároveň bych ho i rád režíroval. Tudíž jsem se dohodl s Pavlem Šebestou, který mu se také nápad natočit Branišovský les zamlouval, dohodl, že snímek natočíme v roce 2025 v létě. Původně měl totiž Šeby plánu, že natočí snímek Noční hlídka, kde si taky zahraju menší, teda tam si zahraju jenom menší role, nebudu teď prozrazovat co a jak. Každopádně jeho hlavní herec filmu Noční hlídka, tuším, že se jmenuje Miroslav, mu oznámil, že musí na operaci. Tudíž plán natočit Noční hlídku letos v srpnu o prázdninách prostě padl. A tu chvíli samozřejmě Šeby přišel s nápadem, že prostě to prohodíme, že Noční hlídka se bude točit příští rok a letos teda natočíme film z Branišovského lesa. Byl květen a bylo třeba do srpna napsat scénář, sehnat lidi, prostředí, samozřejmě Branišovským lesem, ale taky okolo Branišovského lesa, plus knihovna, kostel a tak dále. A vlastně všechno, co okolo filmu potřebujeme. Tudíž jsem sedl ke stolu a začal psát scénář.
Jak zmiňuji, Branišovský les je detektivka z prvky hororu. Tohle video točím, protože už vlastně víte, že jsem film z Branišovského lesa natočil. Takže si pojďme povědět něco, ne od, úplně do detailu, ale něco okolo tohoto filmu. Po přečtení scénáře, po dopsání scénáře jsem začal skánět lidi. Docela se divím, i přesto, že se vlastně film točí pro herce bez honoráře, to mi bylo v minulosti několikrát vyčítáno. Zase na druhou stranu jedná se o nízkorozpočtový film, tudíž opravdu nemám milionový rozpočet. A říkám si, když někdo chce hrát, tak nemusí hrát nutně za peníze. Samozřejmě herci, někteří z dálky dostali i proplacenou cestu a tak dále. Někdo třeba dostal knížku jako odměnu. Každopádně film jsme natočili během srpna. Já můžu zaklepat, že vesměs šlo všechno v pořádku. Měli jsme krásný počasí, bylo sluno. Poznal jsem samozřejmě fajn nový lidi, jako třeba můžu zmínit kameramana Jirku Horváta, kterýho jsem vlastně před natáčením vůbec neznal. Jirka je šikovný kameraman, sice je takový jako kýčový ty dyří, že prostě že ho chválím. Ale každopádně, jak říkám, Jirku jsem před natáčením neznal, vlastně on se znal ze Šebim, takže jsem před natáčením nevěděl, co od něho můžu očekávat. A když to shrnu, tak Jirku jsem po natáčení nazval Mozartem za kamerou. Mozart, jak jistě víte, je genius a pro mě, já to prostě tak vidím, že prostě Jirka je genius za kamerou. Strašně se mi líbila práce, kterou s kamerou dělal. Opravdu líbilo se mi strašně do detailů všechno. Několikrát jsme opakovali, to jsme v minulosti jako při natáčení nedělali prostě. Takže to se mi líbilo. V tuhle chvíli vám nemůžu říct, jak dlouhý snímek bude, protože teprve se bude stříhat. Budou stříhat tuším dva lidé, Pavel Šebesta a ještě jeho kamarád, který má také docela zkušenosti se stříháním. My si ale teď představíme vlastně koncept toho filmu, nebo děj, aspoň trochu. Příběh filmu Branišák se začne odehrávat na jaře roku 2000. Jo, ještě pardon, film Branišák. Abyste pochopili, film Branišák je název z Branišovského lesa. Nechtěl jsem přímo Branišovský les, chtěl jsem trochu víc, jakoby, nebylo, že... No prostě, já bych to tady okecával, prostě film Branišák. Branišák se odehrává v roce 2024 na jaře, kdy v lese ze záhadných okolností zemřou tři muži. Církvi se to prostě nezdá, vidí v tom něco víc než jenom náhodu a tak povolá lovce duchů, kterého vlastně hraje já. Postava lovce Marka je odvážný frajer, který sice je cynický, ale zároveň je to přesně ten člověk, kterýho byste chtěli mít na své straně, pokud byste se dostali do nějakého průšvihu. Konkrétně třeba teď strašidelného. Dělal jsem si srandu, že je to taková mladší verze Konstantina, ale to taky není úplně pravda. Myslím si, že moje postava Marka je přece jenom trochu jiná. Marek se samozřejmě vloží do případů, pomáhá mu s tím ministrant, tedy ještě ne vyloženě kněz, jménem Aleš, kterého stvárnil Daniel Kučava, kterého určitě znáte. Z několika mých projektů, jako třeba Pavel Dorotka, Láska i Zrada, Domysli vraha nejnovějc. Je to šikovný kluk. Když jsi se proslavil se mnou v podání Sněhurky, to všichni známe. No to je jedno. Každopádně Daniel je, si troufám říct, člověk, který miluje natáčení a to je jedna z vizitek, kterou jsem pro film potřeboval. Potřeboval jsem lidi, kteří milují natáčení. Což byl jak příklad Jirky, tak případ Čebyho, případ Daniela. Myslím si, že můžu představit i další herce, který se ve filmu objeví, ať už zkušený herci nebo nepříliš zkušený herci. Z těch zkušenějších se ve filmu objeví třeba Jirka Mária Sieber. Nevím, jestli nám bude říkat něco vyleženě jméno, každopádně pokud byste se podívali třeba na ten film Branišák a uvidíte jeho tvář, tak určitě budete vědět, že jste toho pána už někde viděli. Hrál i v několika zahraničních filmech, hrál Vymahače dluhu, tuším, nebo to v seriálu Comeback,
Hrál dokonce i ve filmu Hitler vzestup zla, kde hrál vlastně ochranku neteře Adolfa Hitlera přímo. Pokud jste film Hitler vzestup zla viděli, tak to. Je to člověk, který hrál i dlouhá leta, tuším, v divadle Most, teď, ale nechci to tvrdit úplně, myslím si, že jo. A já byl rád, že se mi vlastně objevil ve filmu. Nebudu vám říkat, co tam hrál, ale můžete se těšit vlastně na Jirku, který za mě obrovský profesionál, vyprávěl mi i historky z různých natáčení, třeba setkání s Gerardem Depardiem, s Jiřím Menzlem a dalšíma skvělýma filmařema. Dalšími lidmi, co se objeví ve filmu, tak můžu zmínit, pokud znáte kultovní komedii od Řezníka, Party Hard. Teď nevím, jestli se to vyslovil správně. Hard. Jo. Konkrétně herce Jiří Bohatý a Daniel Žáček, alias Mickey, a tuším, že pochcelané, ale jak to říkali. Tak i na tyhle ty dva pány se můžete ve snímku těšit, i oba dva, a troufám si říct, že svými hereckými kreacemi velice zdárně okoření snímek Branišák. Dalšími lidmi, kteří se objeví, jsou lidé, kteří se objeví třeba ve filmu Policie v akci. Vydrž, Lucie, ještě chvilku. Jo? Policie v akci, mám tady, ale zároveň jsem obsadil i lidi, kteří příliš hereckých nebo herec prostě zkušeností před kamerou ještě neměli. Co bych ještě ke snímku řekl, moje ambice se snímkem, je pravda, že velkou roli v tom, že film Branišák natočím, hraje to, že prostě za prvý Český Budějovice jsou docela velký město, tuším, že mají 100 000 obyvatel, a věřím tomu, že se to právě před minimálně lidé z Českých Budějovic tady ten film nenechají ujít, protože jak říkám, je to kultovní záležitost pro Budějovice. Takže to byl jeden z těch důvodů. Samozřejmě druhý důvod byl prostě, že věřím tomu, že z toho filmu, jak bych to řekl, námět toho filmu se dá opravdu vytřískat, jakoby, ježíš, abych to teď řekl správně. Prostě byla tam kupa možností, jak ten film natočit, což se mi taky líbilo. Co bych ještě k filmu řekl? Myslím, že jsem toho řekl docela dost, jako. Závěrem bych řekl, v tuhle chvíli, jak říkám, film se teprve bude stříhat, takže na film se ještě musíte počkat. Tohle video berte spíš jenom takový jakoby menší seznámení s tím, proč jsem natočil film Branišák. Určitě ještě vyjdou nějaký různý propagace mýho filmu, kde bude to víc dopodrobná. Tohle je spíš takový, jako proč jsem ten film natočil, protože to byl prostě sen, od chvíli jsem se o něm dozvěděl. A ty, co mě lidi znají, tak já jsem člověk, který si rád plní sny. Tudíž jsem rád, že jsem si i tenhle sen splnil. Věřím tomu, že film se bude líbit. Nepochybuji o tom, že okolo filmu bude velká kontroverze. To jako v mém případě asi ani nejde jinak. Ale v první řadě jsem rád, že jsme film, jak bych to řekl, jsem rád, že jsem poznal nový lidi, když se už teda opakuju. Ale pro mě to prostě byla skvělá zkušenost, už jenom být na tom place zase. Prostě já jsem člověk, který miluje pozornost, to není nic novýho pod slunce. A jsem člověk, který si užívá každý natáčení, takže asi to byl ten na tom to nejlepší prostě, že to natáčení a pak samozřejmě to. Takže moc jsem vám o tom neřekl, ale něco málo jsem vám o tom řekl, takže tímto bych chtěl ukončit toto video, popřát vám hezký zbytek večera. A věřím tomu, že i vy jako diváci si nakonec najdete cestu k filmu Branišák. Žij dlouho a blaze.